Ciao Nelly Coco. Ciao. Ciao. No, aspetta. Není, teď jsme nedělali, protože to jsou jiný rok, co to dělal. Měl minulý rok, říká. Ne? A bude rodit. Já, tam na zádu. A bude rodit. Tam na zádu. Tam, Výbor, tam, to je málo ještě.
No. Neto, kam jsi mám sedět? No, tady si sedí. A kde jsi se až? No, mám šest. Co? Ještě. Ještě nebudeme foukat, až budeš papat. A dej nám, jak se to. No, Aničko, dej si tady vanesku, ať papa za tím s tebou. Chceš kečup? Tak si zatím veme hranolku a ten medailonek. Co? Bo ještě mají tři. Sám ty nalej si to do skleničky, nepiš plechovky. No, to si otevřte. No, nalej si to do skleničky, nepiš to z těch plechovek. No, ne. Nepiš to z plechovek, tam máš skleničku, dej mi. Jo, potom je na to šáhle. A můžete, jo, na to šáhle. Nevím. Můžete něco dostat. Oni štěstí zdraví, oni štěstí miličko, oni štěstí zdraví. And may all your dreams come true. Happy, happy birthday. Happy birthday to you.
Není to, aby bylo přímo veselo. A mě nesmí být i smutno.